Takže dovolte mi, abych vám ukázal, jak se pracuje s programkem EasyPlan. Je to pomůcka pro výpočet vrtání pro naše kování. Primárně je určen pro nastavení těchto šablon, takže tyčové univerzální šablony a šablony na čílka. Nicméně ten programek vypočítává rozměry, který můžu použít samozřejmě i na vrtání od ruky nebo na kolíkovačce na NCčku, je to v podstatě jedno, dostanu správné parametry. Takže zkusíme nejdřív pro výklopy výpočet, takže kliknu na výklopy, vyberu Aventus HF, hodně používaný, a vyplňuji parametry korpusu. Vždycky tady vpravo jsou nějaký červený texty, což jsou nápovědy nebo chybové hlášení nebo doporučení pro vyplnění té buňky. Takže začnu vyplňovat výšku korpusu v milimetrech, dám 800, půda dno bude z 18 mm lamina, boky taky tak, mezera nahoře, vidím doporučení, musí být 2 mm, takže vyplňuji 2 mm. Mezi čílkama dám 3 mm a dole, vlastně okolik je čílko kratší než korpus, tak dáme třeba 2 mm. Vlevo vpravo tím pádem taky. Takže už vidím, že se mi tady vyplňují nějaké hodnoty. Pokud už jsem v tom zběhlej, tak mi v podstatě stačí ty čísla. Tady vpravo je vidět popis u té šablony, takže tohle je nastavení pro šablonu 617 od spodu a druhá šablona na vrtání čílek je zase popsaná, jak se nastavují ty boční praporky a ta spodní patka. Pokud šablony nemám, jedu ještě níž, kde se dostanu na výkres klasicky, kde je korpus zobrazený, kde je vrtání pro mechanismus od vrchu a od spodu, a vrtání podložky proti ramenům u výklopu HF. Takže dostanu vlastně všechny potřební parametry. Tak, takže můžu použít, abych nemusel rolovat, i tlačítko výsledky, kdy skočím vlastně rovnou dolů na ty výsledky. Takže teď se vrátíme na začátek. Tak, zkusíme si teď naplánovat nějaký výsuvy. Kliknu na výsuvy, vybírám, jaký typ vlastně zásuvek chci dělat. Jestli Tandem Box Antar s tlumením, s Tipon Blue Motionem, anebo Legra Boxy. Vyberu pro jednoduchost Tandem Box Antar s tlumením klasickou zásuvku. Zase stejnou logikou vyplňuji parametry korpusu. Takže je to spodní skřínka, dáme třeba 730, šířku 600, půda dno 18, boky taky z 18, mezera nahoře, kolik je vlastně nad čílkem, můžeme dát třeba 7 mm podpracovku, mezera mezi čílkama 3 mm, dole třeba 2, vlevo vpravo klidně 1,5 a jmenovitá délka výsuvu. Tady mám možnost volit ty typické nejčastější dílky, až 450, 500 a 650, dáme 500 a počet zásuvek, který do korpusu plánuju, dáme 3. Tady vidím vlastně v té žluté buňce, pardon, kolik mi zbývá na využití pro čílka. Takže začnu plánovat od spodu. Dáme klasiku 286. Zase 286, dvě vysoký. A vidím nahoru, že mi zbývá 143 mm. Takže abych to měl přesně těch 7, který jsem si nastavil k vršku korpusu, tak mi dopočítává, kolik mám dát poslední čelo. Takže dám 143. Tak. Tady zároveň vidím, že jsem se dopočítal k nule, takže parametry byly využity maximálně, nebo ten rozměr. A vidím tady i, jaký vejšky zásuvek, bočnic typicky,
se vejdou vlastně za to konkrétní čílko. Takže vidím, že pro ty spodní dvě můžu volit od M až do D výšku. Pro tu horní zásuvku, která má 143, můžu volit bočnici výšky M nebo K. Zase tady jsou v tabulce parametry pro vrtání a zajímavost určitě je i úložná výška, že pokud vím, že potřebuji do té zásuvky uložit předmět o nějakém rozměru na výšku, tady mám vlastně dopočteno kótu, respektive rozměr od dna zásuvky k hornímu kraji čela. Takže jak vysokou dózu nebo kastrol jsem schopný dát do zásuvky. A tady už pak vpravo jsou kóty vlastně zase pro nastavení šablony, pokud ji používám, na korpus pro pojezdy a případně na čílka, kde pro spodní výsuv je odlišný vrtání 65,5, pro druhou a třetí zásuvku je to 47,5. Zase, když sroluju dolů, tak je tady vyobrazený bok s kótama pro jednotlivý pojezdy. Dále jsou tady přířezy, rozměry přířezu pro sestavení té zásuvky, takže dno bude mít 489 na 476 a záda podle toho, který budu používat, šířku 477 a výšku podle toho, který volím, takže pro Dčko 199. Dále je tady vrtání čílka spodního, který má jinou kótu, protože samozřejmě překrývá korpus. A pro druhý a třetí čelo ta sestava pro vrtání je stejná. Další, co je tady pozice vrtání pro stabilizátor pro podpěru dna, takže taky dostanu tuhle tu kótu. Takže se vrátíme zpátky. Další, co jde vypočítávat programkem EasyPlan, jsou potravinové skříně. Takže vyzkoušíme. Zase vyberu, jaký systém zásuvek do potravinových skříní SpaceTower chci použít. Pojedeme klasiku TandemBox Antaro. U potravinových skříní je důležitý nepotkat se vlastně s tou zásuvkou s pantama na dvířkách. To právě zajišťuje tenhle ten programek, že nemusíte nikde doměřovat, kam až ta zásuvka zasahuje, ohlídá vám to při tom výpočtu. Takže zadáme výšku korpusu, třeba 2metrovou skříň v milimetrech, šířku dáme 600, půda dno bude zase z 18, boky z 18, mezera nahoře 2 mm, mezera dole 2 mm, na straně pantů, kolik je odskok, dáme 2 a počet závěsů 3 nebo 4. Můžeme dát 4 a jmenovitá dílka výsuvů, z kterých budu tu skříň skládat, takže to dáme 500. Tak a tady je zajímavý, že nenastavuju vlastně ty parametry, kde ty zásuvky budou podle toho, podle pojezdu, ale v podstatě podle potřeby, jaký prostory chci dosáhnout, vlastně podle úložných výšek. Pokud nevím, jaký předměty budou v té potravinové skříni uložený, jak vysoký, můžu použít tyhle hodnoty, které jsou tady, jsou to takové typické průměrné hodnoty, ale pokud od zákazníka mám zadání, že dole má stát dóza, která má 39 cm, můžu zadat přímo ten rozměr, který vím, že požaduju. Takže já tady nasypu nějaký rozměry, takže jak říkám, zadávám úložní výšky v těch zásuvkách. Takže mám vyplněný parametry prostoru vlastně mezi těma jednotlivýma zásuvkama na výšku a dostávám už nějaký čísla, kdy jsou to vlastně rozměry vrtání pantů od spodu kóty a pak jsou to vrtání v korpusu. Dál tady vpravo vidím rozměry přířezu, kdy dno těch zásuvek bude mít tenhle rozměr, záda pro M-kovou zásuvku budou mít tenhle, klasika. A co je dobrý, je tady i výpočet pro hliníkový dílce, které jsou vlastně v přední části těch zásuvek, jak pro reling,
tak pro ten širší profil, kolik budu krátit z toho hliníku. Zase, když sjedu dolů, vidím tady už i nějaký plánek. Je tady vlastně řez tou skříní, přední pohled, takže vidím, že pojezd spodní je 35 od spodu, respektive 51 na boku. Pak tady jsou kóty 466 a teda, takže vidím, kde budou umístěny pojezdy. A proti tomu, jak budou vrtané podložky pro panty na boku, to jsou vlastně tady ty kóty 280, 1033 a teda. A zase, kolik budou vrtané panty miska 35 vlastně na dvířkách. Takže ten výpočet mi zaručuje, že ten pant se nepotká s tou zásuvkou, což je velká výhoda toho programku. Takže to je asi tak všechno k plánování Space Towerů.